Pěkně do lidí. Raz, dva, tři, raz, dva. Úsměv, dívám se na partnera. Majo. Super. Teď neví, kam by dřív skočila. Baletí, baletka, baletí. Letiště zavládlo napětí. Jak skočí jezero labutí. Když vzala si špatné obutí. No to se budeme mít na divadle. A na plné To se budeme mít na divadle. platné však není. Živý stopiškotu vzala si kecky, režisér radosíky. Do očiček se dívej, Peťovi. Do očí se musí dívat, Peťovi. No jo. Jezeru čvachtá se, ubírá dílu tak na kráse. Baletí, baletka, baletí, hrůza dělá zápětí. Jezero právě teď rozlila, protože dětský rozvačila. Rozdává na plné pesky, nic jí to platné však není. Peťo, Peťo. Byla navíc umělecký, kdo je poněkud změní. Baletíka baletí, kež brzy zjev odletí. A kdo si ještě zasyk, jako by to byl sám. Jako by to byl sám klasik. Mami, uhni. Zákon. A Peťo, a ty disko? Drž. A zpátky, no. Jaké disko? Majko, ty ještě jednou zakloň, hlavičku, hodně, ještě víc, tak, Peťo, držíš partnerku? Jo. Zpátky. A pěkně, tany, dokola, nehraje vám hudba, že? Kluci, hudbu! Vlastíku, hledáte si ty být zaslouží. Ale zapískej. A ty se pustí hudbu, už pouští. Na ty se bude DJ. A já? A já budu co? Co ty Ty budeš osvětlovač. Tak já budu tady sedět. Chceš chodit do tancování s Majkou? Proč? Budete chodit po soutěži, Majka je pěkná holka, bude mít krásné šaty, bude mít krásné No oblek. tak tancujte. Jedem. A do kruhu trošku, víš, taková, pomalinku, ona musí mít krátké kručky. Dívej se na partnerku, partnerka se dívá partnerovi do očí. Zákon, jemný zákon. Zpátky. Koukáme se partnerovi do očí. Partner se dívá partnerce do očí. Jemný zákon, Petře. Držíme partnerku. Zpátky. Do očí se koukáme. Nepřešlapujeme zelí, točíme se do kruhu. Partnerka chytne partnera kolem pasu, ne za tričko. Ještě to potřebujeme připojit. Koukáme se do očí. Partnere. Jemný zákon a držíme partnerku. No nevím, kdo to opravil. Koukáme se na sebe, nekoukáme se, kde co lítá. Partner, mírný záklon, partnerko. Partner drží.
Prima. Chytlý partnerku níž kolem pasu. Koukáme se na sebe. Zapomínáte na to koukání a do kruhu se točíme. A budeme tahání do hry. A záklon. Poděkujeme záklon. Drž partnerku, A poděkujeme. Poděkujeme za tanec. Řekni děkuji za tanec. Ty řekni prosím. Dejte si pusu. Děkuji.